No, v podstate ja som k tomu měla sklony už od dětství a teď několik let už to provozuju pravidelně. Já jsem zkoušela to hodně, zkoušela jsem i prostě měnit nějak svůj denní režim a tak, ale nešlo to, mě to prostě strašně chybí. Já jsem opravdu závislá. Nejhorší na tom je, že mě to baví čím dál tím víc. Zatím musím říct, že naštěstí moje okolí se mě snaží podpořit a reagují na to dobře. I když svým způsobem samozřejmě to naše vztahy poznamenává. Já prostě nemůžu přestat, nemůžu, to nejde. To nejde. Do toho jednou, jak člověk spadne, tak podle mě už z toho není moc cesta ven. Je už nás opravdu hodně a někdy mě to až děsí, že si říkám, tyjo, to není vůbec možný, kolik lidí tomuhle podlehlo. To je. Já vím, že v tom nejsem sama, ale že dokonce existuje akce, na které se lidi podobně postižení jako já sejdou, což je skvělý. A já tam určitě chci jít a všichni to tam budeme provozovat společně, což je skvělý. Dokonce tam bude Klárka Vytisková z Toxic. Je to 29. dubna dole na Václavském náměstí. A když jsme u toho běhání, budeme běhat v tomhle.